Ahoj a vítejte u 46. dílu podcastu Odbrzděno. Naše dnešní sestava je Jan Šťastný, Vláďa Dobrovolný a Jan Voráček. Ahoj. Vladimír Dobrovolný a Honza Šťastný uvádějí podcast Odbrzděno. Začněme asi tím méně příjemným, to zná zápasem se Slováckem. Když jsem se loučil s jedním s kolegou fotografů, tak to zhodnotil slovy bída, vory. Byla to bída? Byla to bída. Výsledek je bídnej. První poločas byl hrozný, druhý poločas byl lepší za mě, ale už jsme to nedotáhli do konce. No, když jsem o tom, vlastně potom ještě po zápase sledoval rozhovory, tak se mi hrozně líbil Birmančevič, který říkal, že nasazení některých hráčů vlastně nebylo adekvátní Spartě v prvním poločase. Tak když se budeme bavit o prvním poločase a o druhém zvlášť, tak co v tom prvním poločase, Honzo, podle tebe nefungovalo a koho myslíš, že tím nasazením, nebo tím špatným nasazením jako chtěl označit Birmančevič? Já věřím, že je to reakce, nebo myslím, že Lars Friis tím odpověděl tím střídáním, který nastalo. To znamená Krásniči a Daněk šli dolů, jestli si to řeknu. Jo, přesně tak. Krásniči mi třeba nepřišel tak špatný, ale Daněk mě, takhle on je snaživej, ale byl strašně neefektivní a neříkám to tomu, že on, ale jakoby od něj jsem čekal třeba trošku víc a myslím si, že spousta hráčů, kteří jsou v širší rotaci, tak měli fakt šanci si říct o místo a neřekli si teda ani náhodou. Bylo vtipný, že vlastně Lasetel v prvním se počkej, ve druhým, to jsem se blbej. No prostě jak dával gol údajně Tuci a přitom to byl Serencen, první děkuji. Tak to jsem si říkal, to ten svým je úplně šílený. A pak si říkám, ty a tak dal gol, tak OK. A pak mi to nedalo a koukal jsem se na otůčku na telefon a vidím a říkám, to je Serencen, je to jedno, ale v tu chvíli jsem si říkal, tak ten Tuci jako nic moc, ale dal ten gol, tak nedal, takže i tam teda bych to čekal lepší. Ale mně se to hrozně líbilo, to, co říkal Birm, a myslím si, že Sparta má být takováhle. A třeba, já jsem se, můžu říct, že vedle mě seděl křídelník Vojta, který jsem si tak trochu dělal stranu, že on napsal článek pro Football Club o Wiesnerovi, že já ty přesně nevím, ten title je to trošku clickbaitový, jo? Je to něco jako, že Wiesner prostě by všude nehrál super, a co za chvídlo to je. Jo? A tak jsem si na trošku rypnul a pak jsem tam rád, je to prostě pravda, jako spousta lidí zapomíná, že prostě on jako reálně jako není špatný hráč, nebo spousta jiných, který se nadává. Říkám, jo, ale to, že by byl top mezi mimo top 3 týmy, je mi vlastně úplně jedno, protože já chci, aby byl top u nás a my máme mít ty nejvyšší nároky na ty hráče a máme je pořád posouvat. Jo, takže to se nejsem o Tomáš Wiesnerovi, který mi opravdu zahrál špatně, ale jenom tím si říct, že naprosto souhlasím s tím, co říkal Birma. Musíme mít my jako fanoušci ty nejvyšší nároky, musí mít Sparta, musí mít i hráči sami na sebe. A je super, že to tam někdo takhle viděl a je to, že to mě řekl. To si myslím, že je důležitý. Jak si to ty hráči, kabina tak dále převede, je věc druhá, ale souhlasím, že to nasazení to nebylo a reálně ta kvalita, protože Slovácko jako dali dva hezký góly, nebo minimálně ten druhý, ač to nemůžu vlastně vyslovit, tak jako trefilo to dobře. Už to takhle životně netrefí, ale trefilo to dobře. Na druhou stranu, oni byli úplně jako trapný. Prostě oni si prostě jen předkopili míč a běželi, to bylo celý. Nic jiného tam neměli a my jsme na to nebyli schopni reagovat. Naší pomalostí, neohrabaností, nesehraností jsme vlastně, a oni furt jeli dokola to stejný. A v druhém poločase už nedělali ani to, a jenom odkopávali. A my jsme stejně vlastně jenom vyrovnali. Takže proto vlastně jsem byl naštvaný z toho výsledku, že jsem psal potom Vláďovi. Já jsem poslední půl roku prostě řešil, jsem se do baráku a že jsem fakt strašně moc věcí a měl jsem trošku strach, jestli jsem tak, jakoby, tak trochu jako vyhořelý fanoušek, že neříkám, že mi to bylo jedno, koukal jsem, fandil jsem pořád stejně, to se nikdy změní, ale neměl jsem takový ty emoce a ty emoce mám úplně zpátky, jsem byl tak nasraný, jakože už dlouho ne, protože jako, že jsme ztratili body, dobrý, tak asi nikdo nečekal, že budeme 100%, ale prostě proti Slovácku, kterýmu fakt bylo trapný, tam jako nebyl nikdo, kdo by něco prostě jako zahrál zajímavýho, jo. Říkám, ta taktika měli hráli furt dokola to stejný, od asi 20. minuty bránil na 20 metrech v 11 hráčích prostě a my jsme stejně nestrestali, to mě na tom vadí. Sorry, jsem si za trošku došel. Ne, to v pohodě. Povědy vody, já jsem teda mě zarazilo
jak si porovnával Daňka a Krasničiho, tak mi to přišlo naopak. Mně ten Krasniči se teda líbil míň než Daněk, protože možná, že od něj už máme trošku jiný očekávání tím, že už je zkušenější hráč, ale tenhle zápas mu fakt nevyšel. On má vždycky záblesk, udělá nějakou kličku, super, ale pak tam vlastně není nic a hrozně často se stává, že chce nahrát třeba dozadu a přihraje soupeři. Takže jenom to bylo k tomu Krasniči a Daněk, ale od obou to bylo samozřejmě málo. No. A potom od toho Slovácka si říkal, že hráli trapně, ale nejhorší je, že vlastně nic jiného jsme od nich neočekávali, ne? Jako, že budou hrát tenhle styl fotbalu. Oni předtím dali asi jeden gól za 5 zápasů, dostali 2 góly za 5 zápasů a jako nikdo asi nečekal, že s námi budou hrát fotbal. A my jsme s tím nedokázali první půli vůbec pracovat a ve druhý už jsme to prostě nedokázali nějakým způsobem přehodit na naší stranu. No. Já vlastně u Krasničiho teda těžko se mi hodit ten zápas, protože tam se mu to moc nepovedlo, ale vidím, řekněme, asi pořád větší potenciál než u toho Daňka v nějaký dohlední době, jo. Protože víme, jak zahrát ty první zápasy, kdy měl několik dobrých momentů, víme, že prostě technicky je na tom líp než Daněk a třeba jenom potřebuje trošku víc času na to, aby se tady nějakým způsobem aklimatizoval, protože třeba Birma, když přišel, tak on v podstatě taky začal podávat lepší výkony až po několika měsících. Jo? Nebylo to, že hnedka nastoupil a wow. Jo? Takže tam já bych zhodnocení počkal ještě nějakým způsobem, ale u Daňka teda se přiznám, že vlastně ty výkon, jaký byl teďka vlastně proti Slovácku, tak já jako možná to je přísný, ale jako to je víceméně to, co od něj vidíme vždycky. Jo? Někdy to je o trošičku lepší, někdy o trošičku horší, ale není tam, že bych si řekl jako trošku to posune něco tohle a bude to prostě jakoby o 2 levely vejš. Takže toho se trošku bojím, že vlastně když máme vlastně 4 křídla, který hrajeme, takže tam prostě mezi tím čtvrtým bych čekal, že bych počítal s tím, že asi bude nějaký výkonnostník, možná trošku drop. Nemusí to být problém, když zahraje skvěle zbytek týmu, že jo, tak on taky ho to může posunout dál, ale jsem náročný, no, jako Birma. Já myslím, že to je pořádka, že Sparta prostě musí být náročná. A není to, že bychom byli zmyslený, že jsou 2 tituly a tak dále, ale prostě Sparta taková měla by vždycky. My jsme to říkali vždycky, akorát on, když jako seš furt 3. a tak to zní prostě vlastně fakt to hloupě. Ale, nebo naivně, ale já si myslím, že to je naprosto v pořádku. Jo. Já si myslím, že Sparta taková prostě musí být, jestli chce být tam, kde má být. Jinak ještě všem bylo o tom Tomáši Wiesnerovi. Já jsem vlastně jakoby s ním OK, když by byl takový, řekněme, jako 3. back, jo, protože on neskopil zahrát napravo i nalevo nějakým způsobem, ale zase ten standard, který já bych chtěl, tak je prostě Preciado, když má dobrý den. Jo, jako jsem hodně náročný, jako víme, že Preciado sem asi nepatří do té ligy, když má dobrý den. Ale vlastně něco takového bych tam chtěl mít, že nás vlastně ty beci vyloženě jako potáhnou ten tým. Což třeba teď se opravdu nedělo v tom zápase taky. Hele jo, ale já tím, že jsem si chtěl dělat srandu s tou Vojty, tak jsem se na Vízeho hodně zaměřil. On tam měl 2 úplně neskutečné přihrávky. To, no fakt jsem na to koukal. Prostě konci, vole, to jako, že to bylo top. Jo? A mně přišlo, tím, že říkám, jsem se na ní hodně zaměřil, tak mně přišlo, že jako když se mu něco takového povede, tak jemu stoupne to sebevědomí. A najednou hraje fakt dobře. Ale pak posere jednu přihrávku na 2 metry, je rozhozený a pak zase udělá nějaký nesmysl. Jo? A třeba to už bylo v druhý půli určitě. Já si myslím, já teda jsem měl hodně daleko, ale myslím si, že na té druhé straně, že tam podle mě na brankový čár, nebo jakoby u našeho rohového praporku, je tam podle mě poslal zase zidanovku. Jako, a minimálně jedny housle taky mu tomu srovnával ten první gol tam poslal. Jo? To si říkal, tyhle, jo? Tak má prostě nějakou přihrávku, nicméně pokud by hrál takhle. Tak je jeden z nejlepších hráčů Sparty, že jo? Vždycky tam má ty výkyvy. U něj to viděl od začátku sezony a já to přesně takhle hodnotím, že když se mu povede ten první zápas, druhý, tak jemu fakt stouplo sebevědomí a je to úplně jiný hráč. Samozřejmě udělá tam nějakou kravinu nebo tak, ale kdo neudělal v tom zápase nějakou takovouhle blbost. Tak v tomhle zápase za mě konkrétně byl jeden z těch lepších. Jo, rozhodně, ale celkově od začátku sezony já ho beru jako jednoho z lepších hráčů, co si dovolí, kličky mu vycházejí, ty průnikovky, takže si myslím, že u něj vidět, že mu rapidně se zvedlo sebevědomí a podle toho hraje. No, a kde mu může být, jako, kde může mít ten strop? Třeba taky půjde do Evertonu za rok, že jo? Jasně tě říct, že možná zůstane Preciado a
Okay. Ne, jako to vlastně, já bych se o něm asi vůbec nebavil, protože tam není asi moc... Ne, já jsem ho chtěl spíš pochválit, protože jsme ho tady dost dostával, tak teď jenom aby, jakože na ní nejsme zasedlí, no tak přejeme každému hráči, jasně, co nosí náš dres, ale prostě když se nám nelíbí, tak dostane a když se mu to povede, tak ho pochválíme. Tak já jsem chtěl dostat ho několikrát, jako během jako ať už reportu po zápase, nebo takhle i v podcastech, takže... Já jsem minulý, no, přemýšlel chvál v tom v hodnocení a dostal jsem za to bídu, že jsem úplně slepej, že ale tom, že byl skvělý, víc nebyl úplně šílený, tak no. Jsem rád, že jsme tady se jako shodneme, že to bylo OK. No. Každopádně teda ta rotace nás doběhla. Vlastně je dobře, že až teď, protože pojďme si říct, že i v jiných zápasech jsme taky měli občas trošku na mále, že jsme měli nějaké těsnější výsledky, takže jedna remíza z té části, když jeden kvalifikace v rámci ligy je relativně OK, ale jako je to škoda, jako zbytečná vlastně, no. Jako, ten tým to snad neovlivní směrem k úterku, ale ukazuje to, že opravdu tam je velký rozdíl mezi tou základní, řekněme, jedenáctkou a tím zbytkem toho kádru, no. A kde podle mě to bylo taky hodně vidět, krom toho, co jsme mluvili, tak byla teda obrana, protože tam to není dobrý, no. A možná bude ještě horší. No, možná bude ještě horší, jo. Vlastně, že dneska proběhly se další zprávy, že seznam zájemců o Vítíka se rozšiřuje. Přibyly další dva týmy z Itálie. Částky taky stoupají, co se tak objevují, takže tam to vypadá, že bude opravdu těžký ho udržet. No a pokud by Vítík měl odejít, tak možná budeme potřebovat ty stopy kopy klidně dva, pokud chceme hrát na tři vzadu. Jednoznačně, protože Panák bohužel je samozřejmě kvalitní, ale to zdraví očividně prostě ho bude limitovat navždy. Takže to je, tam prostě nemůžeme spolehat, že odehraje, nebo nemůže odehrát každý zápas, tyčka. No a Serence se pořád hledá, Ross je pro mě teda upřímně velký zklamání. Jako ty první zápasy byly OK, tam měl nějakou tu, jak tam hasil tu chybu Vindála, jak tam skočil. Bylo to bylo v kvalifikaci, to bylo jako super, ale teď si myslím, že se ukazuje, že vlastně není úplně moc rychlej, že není úplně moc technický. Je soubojový, vyhrává souboje, ale nějaká obratnost, rychlost úplně tam zatím není, no, ale nebo zatím to asi nedostaneš do sebe. A vlastně když hraje ve středu té trojice, tak mi přijde lepší, než když hraje ještě na kraji. To bych souhlasil, protože na tom kraji tam opravdu se podněm se i víc těch konstruktivních věcí a tam si myslím teda, že... Což je zase ale, že nemůže být, že jo, náhrada za Panáka, protože Panák prostě je konstruktivní a z toho středu dokáže buď to vyvést balón, nahrát nějak průnikovku, cokoliv, no. Takže zatím nic moc. No pokud bychom to vzali, že vlastně ta základní trojka, pokud by odešel Vítík, tak bude vlastně zelený Panák Serencen a zástup máš jenom Rose, který vlastně... Pavelku Dávu. Dobře. Do ligy, dobře. Ale já jsem si to nevymyslel, takhle to hráli jsme. Já jsem na to zapomněl. Myslím, jako záskok dobrý, ale že bych s tím chtěl takhle plánovat. No počkej, jako tohle, co si teď říkal, to není dobrý snad ani jako na ligu, natož kdyby jsme třeba postoupili do ligy mistrů. A jenom ještě zajímavý na tom je, já jsem se dneska dočet, že uzavírka soupisek pro případnou ligu mistrů je 3.9. Takže jako jestli Rosa už nemá dva stopery na Strahově někde schovaný ve sklepě, tak... Ale třeba jo, v podstatě Rahmání taky přišel z ničeho nic. Jo, tam ty spekulace jsem já teda nevnímal jako do poslední chvíle, nebo jestli jste něco jako viděli. Jo, až potom to propálil Rumuni, že jo, výsledku. Jako tam napsal Deník Sport, že se to nestane, že to ještě není hotovo a druhý den tady už byly fotky, jak podepisuje. Ale tak to je klasika, že jo, protože bude víc článků, bude víc čtený, že jo, že není to úplně tak jasný, pak už se to blíží a třetí bude a je to podepsáno mezi tím, co vlastně celou dobu bude jasný, že už je de facto hotovo, už je tady na zdravotní prohlídce, ale už se fotí. Tak, no tak jako nic nevím, vím jenom to, co z médií, ale píšu prostě jeden článek za druhým, že aby na to lidi klikali. No. Přesně tak. No, tak jako oni sama se tak kvota na počet článků jako neudělá, že jo, takže si musí trošku přiživit. Nevěřím tomu, že by to nevěděli, ale prostě říkám, no další článek počítá se, no. No každopádně doufám, že Rosa má, takhle doufám, že má minimálně jedno, ale ideálně dva. Stoper, ale jako stopery, který jsou ready naskočit, no a to teda, to je... Rosa není, takže, to vypadá. Když odejde Vítík, tak potřebujeme minimálně dva stopery. Tak. A to jsme v obraně. Mm-hmm. No, ne, vlastně ještě místo Imanula na levo. A to jsem přesně chtěl říct, protože my teda počítáme s Zeleným jako na stopera a tím pádem máme na levo jenom Rinneše, což... A teď tam hraje Wiesner, no. Ale to zase, no, když zase Preciado odejde, no, nebo nevím, bude někde pařit, tak... Nebo to nebude bavit. Nebo to nebude bavit, tak zase nemáme napravo. Tyjo, to je...
Vlastně bych řekl, že se, to, co jsme tady říkali, že by měl přijít někdo středu zálohy, někdo na kraj a nějaký stoper. A já to vždycky takhle každý přestup vždycky říkám, ještě bych tady bych posílil, tady ten golman, ten Vindal taky občas udělá chybu, tak někoho a potom nikdo nepřijde třeba a my vyhrajeme titul, tak já nevím, jestli tomu ten Rosa rozumí trošku víc než já, nevím. Hele, určitě. Ale máme teďka dost útočníku, takže můžeme jednou prodat, nebo jsem možná měli prodat. Můžeme hrát na 4 vepředu. No, tak. A pak nebudeš potřebovat jednoho stopera. To jsem vždycky hrál v nějakým... 4-2-4. 2-2-4 jsem hrál. 2-2-4. Počkej, to je málo hráčů. 2-4-4, nebo... Musíš hrát 2-10. To bylo v tom CSM-ku, tak jim to... Tam něco takového... Tak nějaký úplně bizár, tam šel si, že jsem prohrával, takže tam to nějak prostě ten automat tam nějak počítal, takže to šlo, no. Takhle, hrá prostě čistě ofenzivně, totální fotbal. No já doufám, my se k tomu určitě dostaneme, jo, někdy v průběhu sezóny, ale já nechci úplně upřímně koukat na Latunjiho nebo Tuciho na křídle, teda upřímně. Radši Daňka, jo. I když jsme ho tady já kritizoval. Ty už to mě nenapadlo. No jo, tak Tuci už byl samozřejmě, ale Latunji. No, to já moc nechci koukat, já bych jedno prodal. Tak asi ne Rama, že teďka přišel, ale prostě asi jestli Kuchta se nabízí nejvíc, nevím, ale jedno si říct, já bych prodal normálně. Já bych občas nechtěl koukat třeba ani na Hrotu, na toho Tuciho a Olatunjiho. No, teda. Tak... Já doufám, že Kuchta neodejde, aby... Já bych prodal, třeba Tuciho bych klidně prodal. Ale nevím, no jako... On sice teďka má nejlepší produktivitu na odehranou minutu, jo, zase, když kvěku vyjazujem. I bez toho gólu možná, jako co mu teďka hlásili. Třeba Olatunji hrál za začátku sezony, protože byl produktivní. Že? On byl furt stejný jako je teď, jenom prostě mu to tam padlo. Takže... To se štěstím některý. Ale prostě padlo mu to tam, takže chápu, že Kuchta třeba seděl za začátku sezony, vrátil se po euru, měl třeba kratší přípravu, ale myslím si, že už teď produktivní není, takže klidně zase může být ten Žolík třeba nebo tak. A myslím si, že Kuchta je zdravě nasranej. To bylo vidět v tom Malmö třeba potom ten... Myslím si, že teď, nebo zítra si myslím, že když bude hrát, že tam prostě nechá všechno, protože chce ukázat, že si to jako zaslouží. No. To je možný. Já bych ho čekal v základu Kuchtu. Já si to taky myslím. Myslím si, že bude hrát Kuchta, Rahmány, tam přijde v 60. dá hat-trick a... Dobře. Posouváme se. Dostaneme se k tomu. No ale když jsme teda dozebrali, koho bychom všechno nakoupili. Tak opravdu to vypadá, že těch hráčů potřebuje docela dost. Jo? Já myslím, že teda na té zálohy asi nikdo nepřijde. To už asi jsme finito, ale jestli odejde Vítík, tak opravdu potřebujeme podle mě opravdu dva stopery a ještě levýho toho beka. Jednoznačně. Nejvíc asi. Protože i vlastně teďka tady na těch statistikách, my dostáváme hrozně moc gólů. Máme pro mě gól na zápas a hrajeme v lize a hrajeme vlastně spíš se slabšíma týmama v průměru. Už nás se těžší čekají, tak jako tam jsme dostávali víc gólů, že jo, potom, že jo. No, takže nic moc. To jsem zvědavý. Pojďme na veselější témata. Bory, ty jsi byl ve Švédsku, jestli se nepletu. Ano. Protože jsem četl něco o tom, že jsi jednou taky někam vyjel a neprohráli jsme. Nebo jsme tam dokonce nevyhráli. Jsme vyhráli. Jaký to je zažít ty výhru, když někam jedeš? Ale bylo to super. Byla... Já jsem s tím počítal trošku, já jsem to i Honzovi vlastně psal před zápasem. Že vyhrám, si s tím počítal. Jo, já jsem, nebo jo. Prostě měl jsem takový pocit, že to zvládneme. A... No protože pro mě, on dával stříčku, že tam je, tak jsem se a je to v prdeli. A já psal, tenkrát to zlomíme. Takže... Ale já musím říct, že teda jsem fakt, že už mi to bylo docela nepříjemný, protože když jsem napsal někam na Twitter, že pojedu nebo tak jako mě fakt ty lidi vyhrožovali prostě. Ať zůstanu doma, že prostě, že takhle to nejde. Takže já jsem řekl, že to nikam psát nebudu. A nikam jsem to vlastně nepsal, jenom jsem to dával na Instagram, kde jako nemám to veřejný. Ale mám tam pár lidí z Twitteru a já jsem tam dal fotku ze Švédska a mě napsalo třeba 5-6 lidí, jako ať do háje, že prostě, že to nevíde. Takže jsem měl radost a hned jak jsem potom dosedl do autobusu, tak jsem si říkal, ty kráso, jsme v poločase, no. Jako aby jsme to vůbec ještě jako, říkal jsem si, kdo jiný by tuhle situaci mohl posrat, než jako my. Z historických nějakých prostě toho, takže zatím jsem hrozně nervózní. Dneska už jsem říkal v práci, ať nikdo nemluví do zítra nebo do středy, že prostě už se nemůžu soustředit na pracovní věci a jsou důležitější věci v životě. A to, ale jo, výjezd, nebo ten výsledek toho zápasu super. Výjezd, my jsme byli jediný autobus, který najel trajektem, takže jsem jel domů 21 hodin. Takže to bylo horší, ale když postoupíme, tak to zpětně budu hodnotit jenom pozitivně. Měl jste časy prolínout, máme na celkový stadion, no, jaký tím, že jsme jeli
okolo vlastně nejeli jsme trajektem, tak jsme ten čas, neměli jsme ho tolik. Ono v tom Malmě nebylo zase tolik věcí, co k vidění, takže jsme něco stihli jako první. První jsme šli na Zlatankurt, to je vlastně to v tom sídlišti, kde se narodil Zlatan. Tak oni ho tam už moc nemusí, že on má nějak podíl v tom Hamarby nebo něco. Tak jsme říkali, že bychom se tam chtěli podívat normálně fakt sídliště jak Černý most, uprostřed prostě betonový hřiště a je tam jenom jako podobizna a jsou tam jenom nohy, tam měly obtisklý nohy, tak jsem si říkal, jako, že i když ho teda nemusí, že jeden z nejlepších světových útočníků, že bych čekal bych, že to tam na mě dechne víc. Takže když jsme tam přišli skupinka 8 lidí, a viděl jsem ty obličeje ostatních, které jako kvůli tomu, kde jsme sem šli teď hodinu, tak jsme se pak přesunuli do centra a tam jsme si obešli taky nějaký památky a šli jsme na to náměstí, kde byl start pochodu. No. A stadion? Ale pěkný stadion a musím říct, že i fanoušci mě hodně překvapili. Kolik tam mají kapacitu, kolik tam bylo lidí? Řádově. Myslím si, že mají o něco víc než my. A bylo tam 20, přes 20? Mm-hmm. Počkej, já se podívám, ale musím říct, že já jsem věděl, že oni mají dobrý tábory, ty Švédové, ale když jsme se pak bavili s klukama, tak jsme říkali, že možná to byla i lepší atmosféra než v Kodani. Mm-hmm. Protože oni hodně zapojovali ty okolní tribuny. Mm-hmm. A to ta Kodaň neměla tak často. Mm-hmm. Jo? A že vlastně i potom prohrávali a furt jeli a jako atmosféra. I když jsme očekávali něco jako dobrýho, tak nás hodně překvapila pozitivně. Jinak mají kapacitu 22500 a bylo 20500. Takže něco jako my, než se udělala rekonstrukce. Myslím, že jsme měli taky 22500 zrovna. 362, myslím, že to kvůli domovačce. Takže to bylo dobrý. A měli vlastně krásný choreo. Prostě chorál ABBA. Já musím říct, že jsem... Prostě času se zpívala ta ABBA, mě přišlo. No, jako já musím říct, že jsme to zaznamenali vlastně až po nějaký době, protože nebo my jak jsme fandili, tak jsme taky jako byli v nějaký euforii. Mm-hmm, a až po nějaký době jsme si jako říkali, hele, oni furt jedou to samý a zaposlouchali jsme si a bylo to teda super. To bylo vlastně, že polovina stadionu ještě vždycky stoupla, polovina si sedla. Takže bylo to fakt super. Ten chorál to bylo a jeli to jestli třeba 20 minut fakt jako v puse. To je dobrý, no. A když jste se našli jako s atmosférou na Letný, tak jak ti to přišlo? Je to porovnatelný? Je to tak podobný třeba nebo slyší? Já bych řekl, že to je určitě srovnatelný. Některý zápasy na Letní bych řekl, že byla i lepší atmosféra. Některý třeba na domácí ligu byly jako horší. Nevím, jestli tohle pro ně je jako my, když hrajeme Evropu, tak taky prostě ta atmosféra je trošku jinde, než když teď hrajeme se Slováckem, zapojuje se třeba víc lidí a tak. Takže nevím, jestli tady je tohle standard, nebo jestli to bylo taky, že byli nahecovaný na tu Evropu, ale řekl bych, že to bylo srovnatelný. Já mám vždycky husí kůži na začátku, většinou to je v těch evropských zápasech, když vlastně celý stadion fandí, že jo, v Praze na Letný, tak doufám, že podobnou atmosféru teďka ukáže mi vlastně zítra, v úterý. No. Byla jenom škoda, že já jsem se těšil i na tu znělku Ligy mistrů a tu jsme neslyšeli moc. No. Tam fakt jako to byl, já nevím, jestli zpívali ještě hymnu a vlastně možná přešli do nějakého chorálu a to skoro nebylo slyšet. Jako. Hmm. Tak doma si snad poslechne. Vidíme, snad jo. Vidíme. A snad ne, naposled. No, už je to, já nevím, že jsme to 14 let, co jsme byli v tomhle předkole, ne? Je to tak? To nevím, já jsem skačil 19 ve skupině. 19 let ve skupině. No, jakože 14 let od tohoto předkole, kdy tam hrála ta... To už je to 14 let, jo. Já doufám, že dnes je to už špatný zdroj, jo. Co, o toho to byla Žilina? To poslední předkole, tak... No, takže... Tam mohli jsme se připravit. No je to dávno, každopádně. No, to zase ten čočku, že jsme připravili. To nevadí, aspoň. To vystřihneme. No, tak jsem zvědav. No. Samozřejmě to bylo velký úspěch, kdybychom se tam dostali, protože to je jako prestižní věc, samozřejmě, když to hraješ nebo nehraješ tohoto soutěž. No. Takže klubu by to určitě prospělo, líbí se Tomášovi, nakupovalo. Já jsem to chtěl říct, že by to mohlo pomoct, ale jako ve výsledku vlastně, jestli už doufejme, že už je něco rozjetýho, nějaký přestup, tak to, že prostě první zápas dopad takhle, myslím si, že to může být hodně, ať se nikdo samozřejmě nechce jako zakřiknout, tak na druhou stranu prostě je to blízko. Takže co?
Ne. Jo, je to blízko. Ne, to vůbec. Já jsem se jenom říkal, že když jsem se dneska jel, že musím být opatrný na to, jak budu mluvit, aby mi nikdo nemohl zítra večer nic omlátit prostě o hlavu, takže... Když tak jsem to říkal, ale jo. Já jsem na novinářský, tak... já jsem dolegl. Ale tak cokoliv jiného, než mít ambici postoupit po takovém výsledku, ale bez jako ambice, to je jasný, že máme ambice. Ne, tak musíme postupit. Tomu věřit, že jo, protože ty týmy jsou vyrovnaný, řekněme, a máme dobrý náskok a hrajeme doma. A odešel jim ten na nás. Který byl teda fakt dobrý, pak se zvukal tu z něj špatný jo, kopáč. Tak, takhle, úplně jsme ho do ničeho nepustili, úplně, ale bylo vidět, že v tom zápase, když řeknu, že hráli průměrně, že on vyčnívá prostě, že je fotbalový a to. Když jsem se bavil o těch posilách, tam on jenom střídal do druhé půle, Ali se jmenoval, myslím, že to bylo ne slovo křídlo nebo back, ale vím, že na pravý straně. A témata hodně zajímavý, ten mě bavil. On jakoby má takový trošku byl splašený, ale protože my jsme velmi dobře dostupovali, že on tam udělal třeba kličku, proběh mezi tři hráče a pak neměl komu přihrát, protože prostě naši byli dobře dostoupení. Jo. Ale vůbec jako nevšem to špatně, že jsem si třeba za rok bych nám mohl přijít, taková ta klasika, že uvidíme a za rok ho koupíme. Tak to může i to na nás, že jo, tomu nevíde rok do Francie. A bude k nám na hostování žlucí a je to. Tak pán jasný. Jenom až se to stane, tak tady to zaznělo poprvé. Pamatujte si to. Přesně tak, musíme zapíšeme si čas a pak to budeme. Jinak v tom zápase teda, když bychom se dostali z tribun na hřiště, tak musím říct, že to bylo ze strany Sparty asi nejvíc odpracované utkání, co jsem za poslední dobu viděl. Jo? Že opravdu přístup hráčů ten byl opravdu na 100% soustředěnost. Bavilo mě to a opravdu tam nelze komukoliv cokoliv vyčítat, že by něco odfláknul. Všichni, kdo tam nastoupili, jsme měli pocit, že opravdu jedou a opravdu mají v hlavách, že to je extra důležitý zápas a soustředí se na každý detail. No. Škoda, že to není standard. Přišlo mi to, jak kdyby ta kostra toho týmu, která zažila minulý rok tu Kodaň, tak jak kdyby to jako nechtěli zažít znova to zklamání. Že prostě si to minulý rok vyzkoušeli a už prostě ten pocit nechtějí zažít znova. Líbilo se mi to. Já jsem z toho měl trošku strach, že ty předchozí zápasy mě přišlo, jak kdyby ten tým nebyl dostatečně namotivovaný, ale pak jsem si říkal, tyjo, jestli opravdu ta osobnost Briana Priskeho, jako když se člověk podívá na ty videa, když se tak je to vlastně dost podobný, řekl, je to minimálně stejný styl. A říkal jsem si, tyjo, a úplně to ty hráči nepřenesou na hřiště, což bylo i za Briana minimálně na začátku, jo? To určitě to nebylo, že by jsme všechny dostupovali, a vlastně bylo to něco, co jsme i v té druhé sezóně, co bylo, jsme vlastně kritizovali, nebo říkali jsme, že bychom chtěli na ně vletit, jako letěl Liverpool na nás, prostě nás 3-0 do 30. minutě a jdeš od toho prostě, jo. Takže to tam jako nebylo. Takže měl jsem trošku obavy, ale tady to ukázalo, že jako byli jsme skvěle takticky připravení, přesně se viděli, co chceme hrát, na koho si dát pozor a ty hráči to dodržovali a opravdu to byl skvělý týmový výkon, soustředěný a k tomu se přidalo to štěstí, který jsme samozřejmě měli, ale opravdu... Dobře nám fungoval pressing, jako my jsme ho nehráli úplně 100% času, ale vždycky jsme zapli, tak bylo vidět, že s tím máma má prostě problémy velký. A naopak, když jsme nechali hrát, tak mně přišlo, že tam byly docela někdy i víc než jenom náznaky nebezpečných akcí. Takže tohle je určitě recept, který jim nechutná a když tam my jsme měli vlastně tu sestavu, kterou jsme měli, tak ta byla vidět, že je kompaktní a že jsme schopni to fakt hrát, měli jsme tam i zajímavý zisky a myslím si, že tohleto, když tím pozlobíme v první půli, tak je to něco, na čem bychom mohli ten zápas dobře nastartovat i zítra. Že to je opravdu něco, co nám fungovalo velmi dobře. Plus ty Malmé nejsou úplný jako na zdárku, já myslím, že byli minimálně dvakrát byli vize mistrů v posledních pár letech, takže... Podle mě to jsou vyrovnaný týmy úplně jako s náma. Jo? Mají tam jednoznačně nějaký kvalitu, my jsme měli štěstí a šli jsme tomu hodně naproti, takže tak to bývá. No. A oni taky nemají nějakou fazonu, teď taky vlize remizovali 2-2 a je to blízko. No. Taky už mají hlavy v úterý. Ne, jako když to vezmu takhle, že jsme teď ztratili, tak je to samozřejmě škoda, ale když teď ukopeme ten postup, tak si na to nikdo asi už nespomene. Můžeme si říct, měli to v hlavách prostě nebo něco takový. Můžeme zatím omluvit třeba. Bych to řekl. Jo, a pak musí ještě... No, pak musí všechno vyhrát. Tak. Hold, nebude mít 90 bodů, bude mít 88. No, ale na tom ještě taky pomůže reprepauza, protože když potom někdo se omylem podíváš na nároďák, tak si řekneš, že vlastně i to 2-2 se Slováckem není tak špatný fotbal, že jo? už by to bylo zpátky.
vlastně bude, budou jenom nějaký dvě kola, pak už bude Edepre pouze, nebo možná nevím, jedno kolo. Poslední, ne? Hradec. Teďka ještě Hradec a pak už tak je pak jenom jeden, pak už zase pouze od fotbalu. No. Tě, tak o to víc je škoda, že jsme to 100% šňůru nedotáhli, když jako chybí takhle. No, i ten zápas v Hradci bude těžký. To bude, no, to bude. To... Jsem zvědavý, jestli bude tak velká rotace, jako byla teď, protože tam nebude tam hrát dobře. Já doufám, že nebude, nikomu. Zejména v obraně. Myslím si, že obranu teďka už opravdu je potřeba tak stabilizovat. Možná bude nucená. My už budeme jenom tři stopery, takže jsem tři stopery. Úplně nevím, co by tam točil, že jo. Tak ty si říkal, kdo se Kukučka tam všechno může otočit. No. Jo, tak Kukučka ještě může naskučit. On tam byl vlastně teď, Kukučka na lavici. Ale tři obrany podle mě to musí být strašně znát, to tam nikde nefungovalo za jakýkoliv trenéra, když se to točilo, tak to šlo vždycky. Ale je to teda problém, který by se měl rychle vyřešit, protože může se nám to vymstít. Může se nám to vymstít do budoucna. A teď si vemte, že máme poměrně se vším respektem jako slabší soupeře. Potom si ani nepředstavuju, co k nám může přijet třeba v Lize mistrů, nebo bude mít těžký zápasy i v Lize, že jo. No tak Lize mistrů, tam je to vlastně, že ten los takovej, že jsou 4 koše. Kdybychom se tam dostali, tak jsme posledním. A vlastně budeš hrát 8 zápasů a z každého koše budeš mít 2 týmy. Takže, že budeš mít nějaký silný, to budou skoro všichni. Možná jeden hratelný třeba z toho posledního koše by tam mohl být. No, můžeme dostat Slovan Bratislava. Jo, můžeme dostat Slovan, no. Pravda, takže něco tam hratelného asi bude, no. A já jsem koukal na nějaký výzkum, jsem čet něco na Twitteru, že 10 bodů, když budeš mít, tak bys měl postoupit. Takže to jsou 3 výhry, 1 remíza. Takže to není nemožné. Real výhra, z druhého koše AC Milan Arsenal, s Arsenalem bude remíza. No bude to těžký, no. Ale zase pro nás... Jo, tak hlavně, tam hlavně že ukazujem pokoru, sice tam nejsme, ale už si to porcujeme. Ale když jsme jeli z toho Malme, tak jsem byl úplně ještě jinak před play. To jsem říkal, že 7x vyhrajem a na Realu remíza. Ale zatím, no uvidíme, myslím si, že ten nový formát nám hraje víc do karet, než kdybychom měli ten starý. Že tam je větší šance, že můžeš dostat nějaký schudnější soupeře a i toho silného můžeš nějakým způsobem potrápit víc v jednom zápase, než kdybyste hráli prostě 2. Ale můžeme dostat taky týmy, když se tam dostaneme. A... Jasně, na naší obranu ten model pro Evropskou ligu je stejný, jestli se nepletu, takže to, co jsme si teďka řekli, pro nás platí v každém případě. Jasně. A navíc ještě, když už se vidí těch 10 bodech, které budou potřeba, tak ještě potom určitě těm slabším týmům může pomoct to, že ti silnější budou v nějaké fázi už kvalifikovaným, že vidí, že budou určitě dál, tak třeba tam může být nějaký rotaci s výhledem, třeba může mít těžký ligový zápasy a tak podobně, takže bude určitě šance tam něco uhrát. Není to podle mě jako v té minulý sezóně, kdy bychom si bude zahráli. Já doufám, že až my budeme v té stavce budeme rotovat, tak si zahraje třeba Kukučka, vlastně vyzkouší si Ligu mistrů a Váňa z Bčka. Podle mě tím... Vorel si snad zachytá konečně. To bylo myšlený, no, ty silný týmy, že budou moc rotovat. Taky jsem to tak pochopil. No, samozřejmě, že jo. Okay. Hlavně s pokorou. S pokorou, no. Vody, teda si říkáš, že jsi nervózní. Ty jsi něco taky směrem z Jicku nervózní. Já se strašně těším. Fakt se jako hrozně se těším, jak jsem na straně po tom Slovácku, to se jako extrémně těším. A věřím, že to zvládneme. A nervózní vlastně ani nejsem. Já zatím taky ne. Já věřím, že tam vyhrajeme totiž ještě navíc. Já věřím, že opravdu do toho opravdu zodpovědně teďka bude rotace tím lepším směrem, když to tak řeknu, tý silnější sestavě. A ta věřím, že... do toho bude dupat, protože je to fakt blízko a fakt si to chceš zahrát. Že jo? Já doufám, že do toho budeme dupat. Myslím, že se nám určitě nasvědčilo, když jsme někde potřebovali hrát nějakou remízu nebo něco takového, nebo jakože neprohrát bou moc, jo? Tak doufám, že fakt s tím, že do toho půjdeme s tím, že chceme zadupat prostě a jak jsem říkal, 30. minutě 3-0 a jdeme od toho prostě. Pak je tam jde Kukučka. Když jsme prohráli doma naposled s Liverpoolem a pod... Jinak neprohráváme doma. Ne, to vlastně to bylo na konci předminulý sezóny. Jsme prohráli s Plzní. To byla remíza, že? Takže za poslední... Asi jo? Jo, takže poslední kolo před poslední sezóny a Liverpool. Tam to bylo taky těsně. Fakt jo. Teda, asi máš pravdu, jo. To jsme hustý. No teď jsem čet, že snad 30 zápasů jsme tam neprohráli. Ligových. Okay. Myslím, že to bylo... No okej, okay, tak to no, mám připravenou tuto statistiku. Se... Jo, no, jako prohráli jsme v Plzni, to bylo to 4-0, ale doma máš pravdu, no, to je s tím.
No ok. A sestavu čekáme teda stejnou? Myslím, no možná ten Kuchtič místo... Je... Bavíme se stejnou jako v Malmö. Jo, ale jsem tam od začátku Kuchtič, ten střídal. Tak ještě Kuchtič, no. A jinak to bylo asi stejně. To by tam jako mohl být jinak. Možná Rahmány na hrotu. Ale myslím, na to asi ne. Nemyslím. Ne? No, nevím, ale... Tak se zítra napíšem. Já jsem se popravdě těšil, že ho uvidíme teďka proti Slovácku. Já taky, já. Ono asi rozhodlo to, že se zranil Suchomil. Jo, takže vlastně to bylo to poslední střídání. Ne? Což a Suchomil teď, když střídal, tak šel tam Lači nebo ne? Šli tam oba, že jo? Šel tam Lači i... Já myslím, že šel Rineš, I Rineš. No, šli oba, protože Lači už byl připravený, že jde do hry. Pak ho dal ještě do rozlišováků, potom co měl tu křeč, a pak myslím, že tam šli oba stejné naraz. Ale já jsem si teda myslel, já nevím, on je po zranění, ale když byl na levici, tak jsem myslel, že tam se dostane 100% a ještě teda, když 2-1 o poločase prohráváš, tak jsem čekal, že třeba dostane posila za 3-4 miliony přednost před Ola Tunžim. Nebylo to 4-5? Jo. No, no Ola Tunži... Jak říkáte, no, Suchomil za Rineše a Lači za Sadilka. Takže bylo to poslední střídání, ta poslední novice. Takže je možný, že kvůli tomu se tam nedostal. Lači by tam šel asi tak jako tak. Takže byl právě ready a vím, že jak dostal ty křeče, tak se to ještě zdrželo, to střídání. A byly to křeče? No, podle toho, co, jak se k němu chovali hráči ze Slovácka. To bylo na začátku určitě. Já jsem na to koukal, možná blbě, jo, ale můj den byl takový, že ho vlastně šli protahovat a on to jako v podstatě odmítal, okay, že má problém jako s kolenem. A myslím, že se chytal za koleno právě. Tak já to měl přes celý hřiště. Jo, on pak vlastně odkulhal a ještě mu pomáhali vlastně, nevím, někdo z masérů, kustodů, lékařů, nevím, vlastně, že ho vyšel za rameno. Takže já fakt nevím, třeba jsem vedle, ale trošku bych se bál, že to bude nějaký větší zranění. Fakt až takhle, jo. Ale nevím. Jo, a vlastně hnedka ukazoval, že bude střídat, když tam ležel, no. Takže trošku bych se bál, no. Jak se vám líbil Birma? Hele, Birma mě... Já ho miluju. No, to je něco podobné. Mě hrozně baví Birmančevič. Vlastně baví mě i to, jak vlastně hecuje diváky. Tím rozhovorem vlastně jsem si utvrdil, že asi v tuhle chvíli je to můj nejulíbenější hráč aktuálně, co tam máme. Když odešel, že navíc Krejda, tak... To mě baví, docela vtipná historka z toho domácího zápasu, jak to říká Pečínka, z Feče sebe. Tak vlastně, že jo, tam těsně před koncem vlastně Birma tam uhrál ten out, který byl vlastně před tím gólem, než který nám neuznali potom. Tak vlastně hecoval tam tribuny a vlastně užíval si to a příběh sadí, tak hned mu bral ten míč, prostě ostrčoval, ať si to tam neužívá hnedka čtvrtý házet. Že někdy je to možná trošku moc, ale vlastně lidi to baví. No. A měla by to být i show, a on samozřejmě i fotbalově skvělý, je vidět, že jezdí, zvládne odehrát asi největší porci zápasů z našich ofenzivních hráčů, takže no tak koho by to nebavilo? Já jsem přemýšlel, když jsme jeli do Malmö, jestli ho tam budou, jako předpokládal jsem, že ho tam budou mít rádi, že prostě tam odehrát, že dostali do Ligy mistrů, tak jsem se na to zaměřil a on nějak vybojoval v první půli balón, získal balón na útoční půlce, vybojoval balón, byl nějaký souboj a na něj přiletěl asi 5 piv. Říkám, aha, tak možná ho nebudu mít tak rádi, jak jsem čekal. Ne, ale myslím, že to bylo jenom v rámci zápolu toho boje. Že... A potom vlastně mu ještě hecoval tam, nevím, jestli ve druhý půli zase. Nějak dojel, získal, nebo nezískal, dojel balón, přerušil rozehrávku a začal tam hecovat, tak možná už ho nebudu mít rádi. Ne? Jo, tak když jde za nás, tak je to fajn, no. Ano, tak ještě aby se nám rozhrál takhle krásniči a aby jsme měli aspoň 3 takhle kluky do... Si myslím, že bude dobrý ten Kessens, že ukázal, že to teď... Vlastně kdyby on dal v ty první dva zápasy ty 3 góly, tak to mohlo být taky někde jinde, že jo? Samozřejmě. Je možný, že teď prostě na něm je deka a... Myslím, že kdyby to dal Kuchta, že jo, od něj, jako, že jo, to krásnou to, hrávku. To bylo výborný, jak mu nejdřív bylo, mu všichni vynadali, že mu to dvakrát nedal, on mu to pak další zápas dal a on, ještě větší, on to neproměnil, že jo? Vlastně. To ti taky nepřidá, že jo? Nemáš potom čísla ani, no. A... Tady byly ještě dvě velký bizarní situace. Jedný z nich byl právě Birma, to byl jak tam zakop ten míč, když tam ten jeden z hráčů Slovácka ležel na trávníku. Já se přiznám, že jsem hodně řeval, ať hraje, protože prostě mě tady to jako... On teda potom ten hráč byl střídaný a nevypadal, že je OK, jo. Vím, pak ještě dva naši, já jsem nevěděl, jestli to byl Šul, a nevím, kdo byl ten Vízden, možná mu pomáhali. Latunži.
Vlatunji, okay. Takže asi mu fakt něco bylo, ale člověk už, já jsem jako hodně zkažený s tím FCHB, že ty tady simulovali si furt, takže prostě si říkal prostě proč to. Nicméně hezký gesto fair play, takže to bylo pořád. Nicméně potom následoval vlastně, nikdo z nevěděl, kdo má mít míč, rozhodčí ukázal, že ho máme mít my. Tak Birma hodil Hečovi, který to odpal k nám až k Vindále. Bylo dobrý. A ještě lepší byla situace předtím. Velmi podobná situace, kdy teda byl míč rozhodčího a rozhodčí ho tam hodil. A Kremenčík k němu šel, že ho chtěl hrát a jeho vlastní spoluhráč mu říká, ať to nechá bejt, že je to míč Sparty. A furt tam šel a furt tam jako a Wiesner tam taky byl a úplně mu ukázal, že co dělá. A to bylo fakt strašně bizarní, že jsem, já sám si tu chvíli nebyl jistý vlastně, kdo má. Já myslím, že nikdo to nevěděl reálně. A prostě vízil, takže by bylo to náš, ale bylo to, myslím, že to byly takový zmatky, který jsem mnoho neviděl, z dva takový okovy, jako drobnosti samozřejmě, ale bylo to vtipný minimálně. O tom zápase. To je hrozná smůla, co? Že nastoupí do prvního zápasu do základu a trefí něco takového. Jako říkám, trefilo to hezky, už to takhle netrefí, ale trefilo to samozřejmě hezky. Nebyla to chyba Vindala, ale to zase třeba nechápu teďka, jak se snesla kritika zase na Vindala. Já udělal chyby na začátku sezóny vůbec, ale on nám vlastně... Teď zachytal docela, ne? S tím Slováckým. Teď jako na konci chytil, tam chytil velkou šanci. Na konci a v první půli zastavu 2-1. Před koncem vlastně tam taky vychytil, jako tam dva góly chytil on. A za ten první gól nemohl, to prostě byla Rosova chyba. No, on se nechal dvakrát oběhnout, dvakrát prostě se zpátky. To jsem neviděl v životě. Když si říká, že Rosova chyba, tak si říkám, ty že by to máš hrál? Že úplně tako. Jsem takový zmatený z toho. Promiň. Rosa nedělá chyby. A no, teď jsem... Promiň, a že kritika na Vindala, že za první... No a ten druhý gol taky nemohl, že jo? Jo, ne. Prostě. Takže za mě paráda a nevím, no, ta kritika... A to je vždycky zajímavý na těch sítích po tom zápase, jak jedna půlka kritizuje Wiesnera, druhá ne. Jedna kritizuje Vindala, druhá ne. Prostě jak to je tak rozdílný, že jsme na tom stadionu všichni a každý to vidí trochu jinak. Já se přiznám, že když ten gol padl, tak jsem si říkal, taky to byla Vindala chyba, že vlastně, protože to je asi první, co tě napadne. Když tě lobne hráč, já než 20 metrů, tak si řekneš, že ten gol má stát dovin, že pak jsem se rychle podíval na ten opakovaný záběr, že my neukazujeme goly hostí, což je v pořádku, ukazujeme domácí gol, takže jsem si podíval na autůčko a tam teda jsem viděl, že prostě trefil dobře, no, jako nešlo trefit deep, jako. Je to tak, no. Já jsem to viděl vlastně z pohledu hrací plochy a vyloženě to byla prostě prudká střela, která těla nahoru a hnedka mu tam zapadla prostě pod výkol zase. Tam ten problém je, že on byl nedostoupený, že jo, takže otázka je, jestli nejbych byl Ross, nevím, jestli to bylo vyloženě, on ho měl dostupovat, ale měl tam kolem sebe prostě strašně prostor, no, tam bouchnul, no. No jasný, jo. Strašná škoda. Je to tak, škoda, jako dva body můžou chybět, že jo, tam vždycky. Já jsem měl i šance, že jo, tam byl ten Sadil, který byl ze 3 metrů a trefí golmana. To bylo hrozný. Birmatič. Birmatič, jo. To bylo těžký, ale ten Sadil k tomu si je gol, teda to je hrozný. Vždycky se stárnou několik let, když to vidím. A vlastně podobnou šanci měl Vítík na Malmö, že jo, taky byl na malém vápně a... Ten to vykop úplně někam jako jinam. Ten letěl balón, on si říkal, já jsem stoper, jasně, to dám pryč. ještě na ploty teďko proti Slovácku bylo zajímavé, že do, jako hodněkrát se dostal do zajímavosti se Serencen. Měl očividně, jako má více útočit, ale tam je jenom problém, že on jako by Birma nebo někde mu tam pěkně, nebo Wiesner mu tam pěkně prostrčili a ty byli, chudák úplně neví, co má dělat. Nicméně minimálně dvakrát vybojoval roh, že to bylo dobrý a opět jsem si říkal, ty já stoper takhle na výletě. Že to bylo zajímavý. Co s Obakem? Ale ten mě teďko nepřijel vůbec špatný vlastně a mně se vlastně na něm líbí, takhle furt jsem od něj čekal víc, jo. Ale na druhou stranu mně se líbí, že on se jako neschovává, furt chce hrát, furt se nabízí a musím říct, ať Lači je můj taky miláček, stejně jako Birmančevič, tak oproti Lačimu tam má i tu kvalitu, že on Lači čas, on se taky nabízí Lači a furt taky je v pohybu, ale v tom sekundu zápase hodně kazil, hodně přihrává soupeřům, to ten Solbakken ne. On to třeba udělá jako bezpečně, děkuji ti, ale zase nestrácí míče a je furt náběhu, ale čekal bych trošku víc. Ne, to je to porovnatelný, že vlastně Lači hraje vejš většinou, že? Než Solbakken. No to je právě to, co nevím, no, jako kdyby hráli třeba, že nevím, no, kdyby hra se Sadilkem, to je taková zvláštní kombinace. Já bych řekl, že Solbakken hraje určitě líp, ale z druhou stranu hrá fakt špatně, takže určitě tam je posun, ale
jsme nároční, co ještě tak, víc. Chceme víc, ale možná tady jsme špatně očekávání. Já se přiznám, že já jsem si myslel, že to je vlastně alternace za Kairinena. Což podle mě je, ale... No, ale tak na to je to jako hodně málo. Ono tam je trošku jiná typologie, jo. Jasný, ale jestli měl rozdávat ty míče dopředu jako Kairinen, ty rohlíky, to není ani na no, nebude. Třeba se dozvědí pomalejš. No, tak... ale tak tam mě spíš přišel na začátku, on byl hodně jako opatrný, se, no. Extrémně opatrný, aby nekazil. Teď je jako odvážnější, ale chtěl bychom ještě více, aby byl odvážný. Tak. Si myslím. Třeba to dostane to herní praxi. No. Jako teď už taky tam měl nějakou průnikovku dvě, vyváží balon dobře, ale jak říkáte, no, taky jsem čekal víc a třeba to jednou za pár let. za dva, tři roky v Bčku to ukáže. To asi dřív, ale je to dobrý, není to vyloženě... Jako není to průser, jo? Ne, prostě to. No, ale člověk chce víc. No. Vlastně člověk je zmlsený, protože Rasa se jako trefilo do těch posil, takže člověk je jako zmlsaný a chce od každého to. A já jsem furt na ty stopery, protože reálně v lize podle mě nikdo není, kdo by mohl okamžitě naskočit. Jemelku a Filipa Nováka už jsme nekupovali, takže... Ale ten z Hradce, ne? Ten levonohej. Spáčil. Nezajímavý, ale je to okamžitě hráč do základu do Ligy mistrů? Rozumíš? To asi ne, no. Jo, já myslím, že my už musíme, jestli odejde fakt nevíte, my už musíme se myšlet takhle. A jinak jako v lize jako nikdo není, podle mě. Myslíte, že máme šanci tady podržet vítěze, jestli opravdu ty nabídky tady jsou? Ne. Já myslím, že bude záležet na něm, jak on bude chtít. Já si myslím, že no určitě. Myslím si, že my jsme OK tu nabídku mítnout. Že to není, že bychom ho prostě museli pronajmout tak, ale já si myslím, že vítěz už je hodně nastavený, že chce jít a já si myslím, že půjde. Jo, já mu to nemám to zlý, říkali jsme tady, že chceme, aby ten hráč tady odkupal Jany Golejefáčku. De facto 5 let s nějakýma pauzama. A má 2 tituly, já bych mu to hrozně přál a myslím, že odejde. A odchází, nebo jestli odejde, tak odejde další Čech. Další odchovanec. Další. I když vlastně Krýden byl pro. Ne, Krýden už neměl status odchovance, vlastně, ale Vítík, jo. Kdo tam, pak už tam vlastně jenom Panák, Wiesner, Kuchta. Jako počítáš Čechy? No, z těch jako Základu, no. Sadílek, ale to už ne. Rinež zelený. Mám jdou se. Parich tam ještě. Kukučka. No, a tak já v tom nevidím problém, protože když tam budou hráči s nastavením typu Birmančeviš nebo Haraslín, kteří prostě jezděj, tak... Jo, jasný. Není problém, no. Taky s tím asi nemá jako zase. Je to nezvyklý, jo, ale na druhou stranu, pokud ty hráči prostě budou hrát dobře, tak... Tak co máš dělat, jo? Jestli chceš hrát Ligu mistrů, tak s českým týmem to těžko dáš dohromady, no. To je super point, to jsem chtěl říct a díky. Myslím, že by se měli jako český fanoušci nebo třeba lidi, kteří takhle říkají, tam jsou ani Češi, by se měli podívat, jak jsme hráli na tom Euru. Jo, je to Euro, kolik tam bylo 24 týmů nebo 32 týmů, nevím, ne, kolik tam bylo týmů. A ráno jsme byli podle mě jako druhý nejhorší spleš ze skutama, jo. Tak to... No a myslím, že jsme to měli tak vyrovnaný, jim se nepojde fakt ten první zápas. A pak už to bylo asi, co jsem tak jako koukal minimálně na sestřihy, tak to bylo OK-ish. A u nás to bylo tak nějak podobně, my jsme hráli hrozně... Jo, vyrovnaný se Skotskem. No jakože na toto poslední místo, že si můžeme podat okay, ruce, jo. Já, že jsme jako někde uprostřed ty, OK, dobrý. No tak jenom tím chci říct, a to pořád tý repre drtí většině hráči, kteří hrajou mimo Českou ligu, takže představ, že bym hrál Ligu mistrů s českýma hráčema, je volně mimo. Vtipný bylo potom, jak Fatscher dával tu statistiku, tu analýzu, že jo, jako obsahově, nějaký byl 50 stránkovou, si nechali udělat k tomu Euro, jako co tam jako se povedlo, nepovedlo, tak tam prostě jsme v tom dobře soubojově, jdou nám prostě organizačně defenzivní věci, nejde nám prostě kreativita a prostě výstavba hry, tak viděl každý pomalu, kdo jsem viděl komentář k Euro, tam psal tohle, že jo, tak dobře, že to víme, no. No, ještě se na to čekalo zase 2 měsíce. Jo, takhle, máme to teďka prostě na 50 stránkách. Jsme na dobrý cestě. Tak, přesně. Víme, kde je problém. Víme, kudy ne, prostě. No, tak jako... Tak to je, no, že? Takže podle toho taky vypadá Sparta teďka, že? Protože pokud jsem hrál dobře, tak těžko můžeme nakupovat domácí hráče, bohužel. Hlavně, aby jsme někoho koupili teda. No. Já mám trošku strach, že jako my stejně něco říkáme a oni s tím moc úplně jako nepočítají, že by přivedli 2 stopery a... Nepřijdou 2 podle mě, přijde 1. I když odejde Vítík, tak přijde maximálně 1. To si myslím taky, no. A podle mě snažíme se udělat toho levýho beka, to taky myslím. Tak to už byla vlastně ta spekulace toho Lopez se jmenoval, jak šel do Kodaně hrát konferenční ligu, radši.
Asi za jiný peníze. Ale no, tak. Asi jo, měl ho poslat Branka. Tak. Přijde no. Linger. To tu dlouho nebylo. Já si myslím popravdě, že by na tom mohlo být něco pravdy. Ale zase, že jo, proč bych chodil sem, když může být tam, pokud máš nějakou šanci hrát. Tak tady může být třeba něco, co tam nebude, že jo. Nenáviděli. Já asi vlastně nevím, jak by na to jakoby reagovali fanoušci, tak stále jsou jasný, to bylo nastraný, ale já vlastně nevím, jak na to reagovali Spartěni. To si myslím, že v pohodě. Když by hrál dobře, tak se on nikdy nějak se nevyjadřoval. Já bych si Spartě nebo to už třeba, to znamená, že kdyby nějak jako nevadí, ale... A mohl by být místo Daňka na ty křídla. A on byl vždycky skvělý žolík. Jo, on by se určitě hodil, ale není to priorita samozřejmě. Určitě jo. Doplnění kádru. Tak, do rotace. Přesně, doplníme si tady hráčů z Feyenoordu kádru. Přesně tak. Já, pokora nám nechybí. No, já myslím, ještě máme něco, co jsme si chtěli říct. Těžko se to hodnotí, dokud neznáme výsledek ze zítřejšího zápasu, že jo? Tak Vody má určitě nějaký dlouhý seznamicí, když tě chce probrat, a já vidím, že to vytahuje. Rahmány, co od něj čekat? Tyjo, na toho se hrozně těším, teda musím říct. Vlastně už když byly ty spekulace, že ho chci udělat Slávek, jsem si říkal, tyjo, že mi to docela sere. Že on je fakt, jako, to je takový ten jako hroťák, takový ten fakt jako gólovej a takový, že vlastně umí všechno, jako není jako úplně top, jo, kdyby ho tak jde do Reálu, že on byl prostě do jiného týmu, ale v rámci těch našich možností to může být jako úplně odskočený hráč, jako byl kdysi, já nevím, Bony, když se pak rozehrál, měl takovýhle. Myslím, že byla fakt hodně gólů a myslím si, že do našeho systému bude pasovat a strašně se na ně těším. Jestli, abych řekl pravdu, jestli ho řešil a někdo jiný a on nešel tam Matěj k nám, v tom příjemnu přijmě jedno, ale jsem hrozně rád, že je tady, teda když už, takže je tady a strašně se na ní těším. Mohlo by to pomoci Krasničimu, že jo? Oni spolu jsou ve třetím klubu v repre, takže vlastně navíc, takže... No očekávám od ní taky velké věci a bude to mít těžký, ten tlak bude velký na ní, si myslím. Ale to si myslím, že se poradí, tam jde o to, aby mu sedli třeba první zápasy a dobře to nastartoval. Jsem na ně hrozně zvědavý, no, chtěl bych ho vidět hrát. Já jsem zvědavý, jestli třeba proti tomu Olomouci, jestli naskočí za rozhodnutý ústavu 6-0, jestli naskočí na pár minutek aspoň, aby jsme... No a doufám, ještě k tomu, abych se to, tak doufám, že neodejde, jako, že to neznamená, že ten Kuchta je fakt na odchodu. No. Třeba radši budu mít na hrotu Rahmány Kuchta, než něco třeba jiného. A hlavně, jestli jako je fakt na odchodu, tak bych chtěl, aby odešel prostě co nejdřív, aby neodcházel jako ten Kuchta, co nehrál a dělal ne problémy, ale prostě byl nasraný nebo něco. Aby si prostě nepošpinil nějak ten odkaz, který jsi tady za ty dva roky vybudoval. Já jsem čekal vlastně před ještě na konci minulý sezóny, jsem říkal, že si myslím, že Krejč je jasný, říkal jsem, že Kuchta je jasný a říkal jsem, že je velká šance, že odejde Vítík a že Vítík klidně odejde za víc než Krejč. A ten Kuchta mě vlastně upřímně překvapil, že neodešel, rozhodně ho nevyháním, jo? Je to prostě reprezentanta, jako hraje dobře, takže to, a sám jsem zvědavý, jestli bude, a jestli jo, tak kam, protože nejsou žádný signály, nic, jakoby, o nějakým, nebo aspoň my nevíme, o nějakých spekulacích, jakože ani jako zemi, který by o něj byl zájem, jako zájem určitě, ale nevíme vlastně, takže sám jsem zvědavý, jak to dopadne tady to, ale jako mít hrát na jednou útočníka jako klasický a mít tady teda Kuchta, Olatunji, Ramani, Tuci. to je luxus. To jo. Já bych si možná ale teda Tuciho měl před Olatunji. Hele, ono je to podle mě taky otázka toho, jakou seš mít typologii, jo? Protože vlastně Olatunji má jinou typologii než ty všichni ostatní, si myslím já. A otázka je, jestli furt věříš, že z něj může být něco lepšího, protože on je fakt jako extrémně rychlej. Důrazný je, byť třeba co se týká nějaký podržení balónu a rozhrávky, je Kuchta mnohem lepší, jo, než Olatunji. A když by mu vydržela ta produktivita, kterou měl z začátku sezóny, tak bude zajímavý. Takže z tohoto důvodu, jo, protože já když třeba si dám Tuciho proti Kuchtovi, tak vlastně Kuchta mi přijde, je lepší skoro ve všem. Kromě toho, že teda teďka nedá góly, no. Ale... To není podstatný. Takže a... Já bych spíš porovnával Olatunji a Tuci. A Tuci mi přijde víc fotbalový, Olatunji víc takový jako tank. Tak je možný, že tu fotbalovost má třeba Rahmány, nebo možná i ten Kuchta. A
ten Tuci je pak tam upozaděný a ten Olatunji může měnit prostě ten, když to nepůjde, přijde tam v 60. minutě jako ten tank. No, mm-hmm. No právě o to, že kdyby si směl vybrat, že máš prostě zdravýho Kuchtu, zdravýho Rahmányho a zdravýho Tuciho, tak koho tam postavíš? Postavíš tam Tuciho do jakého zápasu, když tam ty dva chtějí hrát oba teoreticky, že jo? Takže kam postavíš, jo? A když budeš něco změnit, tak je vystřídáš oba za sebe, že jo, pravděpodobně. Než bys dal čuchnout tomu třetímu. Mm-hmm. Jo, takže tam jde o to spíš, takhle na to koukám, ale no, třeba úplně blbě, já nevím, takže to skončí tak, že to si bude hrát místo Daňka třeba. No. Teď jsem musel říct, že si... Na tom, že na druhém křídle. No, to se nestát, což teda nechci vidět popravdě, protože já, to je prostě jiná pozice úplně. Jak to teďka říkáš, tak si myslím, že to tak jako dopadne, že jeden z nich, možná dva, dostanou Černýho Petra a půjdou hrát pro na křídlo. Olatunji už tam hrál, že jo, s Kuchtou, když Trojzubec, Olatunji, Kuchta, Tuci. Přesně tak. Ve středu Pavelka Sadíle. Já už se třese. A střídat bude Pešek. Ancelotti je úplně v háji z toho. A střídat bude Pešek. No. A tak jako dobrý, ale děláme si z toho srandu. Pamatuju roky, kdy jsme tady byli velmi smutní, že jo? Ty jo, no, zmatilo jsem se to vzpomněl, jak jsme řešili rotaci stoperů pod Jílkem a tak prostě spoustu x dalších dílů prostě takových, tak vlastně ty to jsou... Do dneška si myslím, že Radakovič, kdyby takhle nerotoval, je tam furt dokola, že mohl být mnohem lepší. Jo, myslím, jo, protože to ti fakt nepřidá a udělá prostě potom chyby a to úplně seknul celý angažma. Jo, taky si to myslím. No. Nemyslím, že by byl jako top stoper, ale že by byl určitě lepší, kdyby měl, na ním byl, že on potřebuje cítit tu důvěru a když ji nemá, byl úplně špatný. Jako a on byl vlastně profil jako Serencen podobný. No, jo. A vlastně, že něco takového by klidně z něho mohlo být, kdyby nedělal ty chyby. Jsi krásno. No tak. Jo. Hele, to je takový jako kdyby. Jo, jasně. Kdyby, fantazírujem. Hmm. No, že rád to bylo úplně jiná. On měl vysoký procento z úspěšnosti souboji, jak hlavičkových, tak defenzivních. Jo, byl dobrý, měl i dobrou dlouhou přihrávku, což má vlastně Serencen taky. Akorát teda Serencen nedělá tolik penalt, no, v rozhodujících zápasech, takže docela výhoda. Nepřivolávej to. Zatím. Já si úplně, když jsem seděl na... tam někde, kde máš permici ty vody, že jsem úplně přes celé hřiště a ti tam prostě někdo padnul a já že co je, hrajem, ne, a ty najednou se mi jak jakoby si lidi jako na té hlavní a na té tam, že se jako styká, jakože co je a že co je, mě vůbec nenapadlo, že je penalta, vůbec. Až pak vidím, jestli bude ten míř, říkám, ty vole, to ne, co dělá, proč, ne, prostě úplně, jak dneska to vidím. No to bylo to angažmá v podstatě, si myslím, no. To ti prostě neodpustí nikdo už potom. Co? A hlavně, že on teď přestoupil někam. Hlavně, že on to mohl myslím, že do Turecka. No, přestoupil. On to hlavně mohl v klidu odehrát buď brankáři nebo pryč a pak si to jenom kopnul někam do strany a prohrál, že on na rychlost. No. To nebylo to Hansko, aby mu odpustili fanoušci. Sivasspor opravdu. A proto teďka, když ho dotí... Teď bude Turecká liga. No pozor. Turecká liga nabídne. 3 zápasy, 2 góly. On dal 2 góly. Tak třeba tam hraje Hrota. Třeba jsme ho dávali špatně. Ne, ale... Jo, ty jsi hrvaťák, ty vole, proč to neřek? Teď turecká liga nabídne jako úchvatný souboje Minčev Radakovič. Co říct? To je jako, možná si koupím nějaký předplatný na tureckou ligu. A stejně je to hezký, že řešíme takové věci, jako že jsme naštvaný, že jsme prohráli, nebo že z 11 zápasů jsme 9 vyhráli a 2 remizovali, když si vzpomínáme na tyhle ty časy. Ale je to dobrý vstup do sezóny pořád. Jako těžko i to remízou to nějakým způsobem hodnotit jinak. Že vlastně remíza s tom FCSB je zapomenutá tím, že jsme přesně postoupili, že je to jedno. Takže je to vlastně jenom o tom Slovácku. No. A když se udělá si ta Liga mistrů, tak slovy Martina Frýdka nikdo nic neví. Já jsem chtěl říct, že může si hrát 6. dubna bude ten velký zápas u Radakovič Minčev, ale oni ještě musí hrát teď někde, takže zde nebo že by už teď hrál. 6. dubna? No to musí hrát. Nehráli už spolu? No právě, a nevidím to tady. Protože to ne, tak to by psali všechny světové média, ne? Čekaj, ty se nevidím. Jak ty vody vlastně seš tým koeficient, seš v něm, nebo je ti to jedno? Je tady. Jako musím říct, že teď, jak se daří těm českým týmům, tak ne, že bych jim úplně fandil. Boleslavi docela je, můžeš trošku držet palce, ne? Trošku, ale jako zase tam je to tak... ten tým, klub mi vadí prostě tím, jak se chová k těm fanouškům teď. K trenérům možná. Trenérům. A nemyslím, no, to je jedno. Fanoušci tam chodějí, nebo k jakým fanouškům?
k fanouškům jako k nám, když tam hrajeme. Okay. Jako když prostě, no prostě dělají tam samý kraviny, že jo, teď vlastně tím, jak hlásejí to, kolik je tam lidí, tak vždycky miluju, když je tam 2500 lidí a jsou tam 4, ale musím říct, že mě baví, jak se posouvá jako ten koeficient, jak vlastně ať ty účty na Twitteru, ten FC koeficient a Milan Cohen, nebo jak vlastně baví mě to sledovat, jak se posouváme. Takže v tomhle tom smyslu, to, ale když ty ostatní týmy třeba jako v té Evropě jako nezaválej, tak mi to nevadí nějak. Jo? Ale baví mě, že potom tam napíše, vyhráli jsme 4x, posunuli jsme se, máme větší náskok prostě na Turecko. Takže takhle, je to dostatečně diplomatický. Když si odmyslíš vlastně to pozadí, co je zatím, tak že to je taková zábava prostě a posouváme se a za chvilku budeme mít 7 týmů prostě v lize mistrů a tak, ale jak říkám, když prostě jeden z těch týmů prohraje, tak... Jenom odskočím, 3.11. si zapiš. Rizespor, Sivaspor, Rizespor, velký ryby, vůbec kde ty města jsou, no jste se vůbec odkud to je, ale prostě velký zápas, Radakovič versus Minčev. By se mohli udělat odbrzděnou live a koukat na to, všichni společně. Přesně, na co mi to koukají, oni koukají na Euro, že jo, nebo nevím se, jak měli ty live. Jo, tak mi, tak to dnes kdyby tady ještě nikdo nedělá. A ještě na tom vyděláte. Přesně tak. Půjdem půl na půl, ne? No, to se pak nevím ještě. Já musím zahradu udělat, takže... jo. Jinak, vlastně, když jsme na kouzi do Boleslav, já jsem na toho skočil, co říkáte na odvolání Holoubka? Je to hrozná blbost, podle mě. To přesně působí tím dojmem, jakože chtěli jsme to udělat a jenom jsme čekali, až pokazí ty poháry, ale on je ještě hod nepokazil a teďka vlastně, kdyby postoupil náhodou, tak to už přece vlastně nemůžeme, tak ho rychle uděláme teď, takhle to úplně vnímám. Ale přesně, no. Jako já nevím, já mám Holoubka rád, všechno prostě. Nebo nikde zatím neukázal, že by byl zas tak jako skvělý trenér, jako se o něm třeba říká. Takže to ale myslím si, že teď vůbec nebyla vhodná doba. Jak říkáš ty, Vláďa, no, prostě kdyby postoupil, což reálně to jako hrozí v úvozovkách, že postoupí, tak možná pak už by byl neodvolatelný. No. Mě jenom jako zajímá, jestli kdyby to může vypadnout, tak to teda já se odvolají. Já bych mu to snad i přál, jako. Jenom víš, jako švédský brand Priske, jak psal dneska Deník Sport, nebo včera. Já dneska to je v typovačce, že ona Sparta Forever, já jsem tam dal, že prohraje Boleslav teda. Viděli jste ten zápas nebo ne? Já jsem teda dvojku, že vyhraju, já jsem viděl druhý počas, jsem viděl. Já jsem totiž, jak jsme jeli asi ty 4 dny z toho Malme, tak jsem ještě ve vlaku vlastně koukal a oni fakt byli jako 80 minut lepší, ale jednoznačně. Oni vůbec nebránili Matějovskýho, všechno, jak kdyby ho neznali a pak tam přišel týpek, který měl postavu jak já. Nějaká legenda. Atlet. Atlet. To by Roman Čebrle takový. Štírek. ale normálně prostě ten během 5 minut dal gól a druhý připravil a bylo to 2-1. A kdyby Ladra netrefil ten přímák jako neuvěřitelný, tak mohli být, tak by ho odvolali po právu možná. Já sázím na efekt, že vlastně to znamená trenérem to, co jí rozbije. No úplně, ale jako to přece jako to nemůže mít pozitivní efekt, když oni jako nejsou na tom špatně. No. Nějak jako, že by si řekli, to je průšvih, jako třeba Teplice, které jsou v Budějovice nebo tak, oni prostě jako jsem zvědavý, no. Ale některý, co jsem ještě koukal, teda ještě ten druhý zápas, vlastně Baník jako pál ty skodaňky, jste viděli, kluci? Viděli, no. Já musím říct. Takhle špatný penalty jsem nikdy neviděl. Já musím říct, ale že já jsem to tomu Baníku přál. Já taky, no. Jakože fakt jsem mu to přál a to, co předvedli, jako to... Ještě, když pan Hapal říkal, že trénoval, ne? Jo, to on to řekl, to je příšerný. To prostě Hapal, no. To je prostě úplně to zapadá do toho, jak on bude hodný člověk a všechno, ale přesně to zapadá, jak... Prostě, no. Jako to nemůže... Mně se líbilo Láďa Hampl, fanoušek Liberce, herec, jak po zápase dal ten tweet 3x prekop. A teďka vlastně porazili, se mu tam slítli, že jo, všichni Baníkovci a vrátili mu to. Přitom on to jako nemyslel nějak zle, že jo, ale... Ne, jsem strašná škoda a teda musím říct, že takhle slabou koronu jsem vůbec nečekal, teda jako ty byli jako... On hrál dobře Baník, jako to zase jo, ale musím teda, ta Kodaň, co tady byla před rokem a tohle to se nedá srovnávat. Přesně, úplně jiný tým, jako. tam bylo reálně vidět, že oni když chtěli zaplat, tak nám sirali gól. Pak se tak jako si to šulichali, zase sirali gól a vlastně hnedka, jako. To tady teda nebylo ani náhodou, no. Já vůbec nevím, jestli obměnili kádru, vůbec je nesleduju, takže netuším, ale překvapilo mě to. No oni teďka v lize prohrávali s někým ve 30. minutě asi 3-0.
Že už nějaký ty dánský koeficientový stránky na Twitteru psali, jestli nevyhodí toho trenéra a tak. Ani nevím, jak to dopadlo. No, škoda, že teda nevypadli. Tým koeficient by byl určitě rád. To je fakt, že oni už by nehráli žádnou Evropu, to byla konferenční. No. Dobře, Vory, ty vždycky říkal, kolik toho vyhrajem, teda tak kdy poprvé nevyhrajem? Za 2 měsíce, za 3? No, já bych chtěl, ještě než teda se dostaneme k té otázce, říct, že vždycky, když jste mě sem pozvali, tak jsme prostě, tak byla nějaká blamáž, vždycky jsme prohráli ten zápas před tím, co jsme tady pak řešili. Byla to Boleslav a bylo to Galatasaray. Ale vždycky potom jsme ten zápas vyhráli, to je první věc. A kdy prohráme? Na tom Reálu, no. 7. kolo. Tak, skupinový fáze Ligy mistrů. No. Dva penalty, tam jeden gól. 94. Vymyšlená penalta. Zase nás zaříznou. Nevím, doufám, že to vydrží co nejdýl. Máme schůdnej los, co se týče ligové fáze. Máme tam těžký, jako teď ten Hradec prostě, ale furt pro tým, jako jsme, by to mělo být za 3 body. Pak tam jsem koukal, je těžší fáze, tam bude Olomouc, bude tam derby, Plzeň, Liberec, takže to potom bude do toho bude Evropa. Nějaká ta Evropa, buď to Evropská liga nebo Liga mistrů, takže bude to těžký, no. Ale vydrží co nejdýl, no. Jo, to musí být super, prostě, že hraješ Ligu mistrů nebo prostě že Evropskou ligu a pak jdeš prostě do Molka. Já si pamatuju, jsem teď dělal rozhovor s nějakým prostě s partianem fotbalistů z 90, tak já ten někdo to byl, ty jste byl. Poštůk? Já už nechci kecat, ale vím, že mi tehdy říkal, že prostě jakoby, že kdo si nezažil to, že jeden den jde na Real Madrid, kde je prostě já nevím kolik, 70 tisíc diváků, já nevím, a po víkendu jde na Blšany, kde je prostě 300 lidí. Tak prostě to je úplně, Jarda Dlažit říkal, že to bylo úplně, to bylo prostě, že fakt, že tam prostě vstoupí, že tam je ta Champions League hymna, že ty prostě lidi a ví, že těch lidí milují lidí a pak si jdeš, vole, do Blšan. Že úplně, aha. Já jsem někdy byl Blšanek, já jsem se měl podívat asi 2-3 roky zpátky, jsem se měl ze strany podívat, to je fakt, prostě něco jak bydlím já teď, prostě brutální vesnice, a jo, tam je stadion, prostě fakt jako mazec, takže to muselo být tehdy jako fakt, neumím si to vlastně představit, a vlastně jakoby zpětně vlastně asi chápu, že ty hráči z toho byli fakt jako vykulejný a že prostě že třeba neodvedli úplně 100%, protože to je fakt úplně bizár. To je vidět i na fanoušcích, že jo? Si myslím, že zítra bude úplně jiná atmosféra než na Slovácku. Takže ono už jenom přepnout to fandění je taky a pak to požadujeme po těch hráčích. Teď za to berou trošku víc peněz teda, ale dokážu asi pochopit, že se vyhecují zítra víc než na Slovácku. Vzal by si ten Chorál od Švédu, bychom vyřadili jako trofej? Jako zní to dobře, no, ale chápu, že z jasných důvodů to jako nejde, nebo... Jaký jsou ty jasný nedělá. No tak já, co jsem tak četl, když ten tým z druhého břehu přebral nějaký Chorál, tak se to jako v tom světě nenosí úplně, že by hned přebrali Chorál od jiných týmů. A ještě vlastně tím, že to je Švédsko, tak ta ABBA, že to má nějakou spojitost. Takže jako moc se mi to líbilo, jako znělo by to dobře, ale myslím si, že to jako nedopadne. Jasně, to, že to nedopadne, je asi je druhá, ale zase na druhou stranu všechny ty melodie nebo ty nápěvy se v podstatě přebírají, že jo? Jenom si to otextuješ sám. Jako ty... To je vidět, prostě, že i když si půjdeš napříč ligou, tak prostě spoustu těch chorálů máme tady všichni podobní, jo? Jenom prostě ze Skim zrovna máme používáme všichni kterou melodii. No? To také já, no. Když jsem na výjezdě a slyším, že vedle mě někdo zpívá ty chorály a furt to zpívá blbě, tak nevím, jestli bychom tohle dokázali se naučit. Takže se tak dlouho potkáme, že jo, se mám mluvit. Teď už asi ne, oni budou spíš ty evropský lize, no. Tak... Právě, takže si to skvěle můžeme vzít. Nikomu to ne, jako bylo by to dobrý. No, mě vždycky baví, jak přijde nějaký chorál nebo něco jako šalala, třeba když přišlo, jak to bylo v rámci kotle, a pak vlastně ono si to lidi naučej, a teď už to je prostě, že třeba jde ta jižní tribuna a zbytek stadionu. Že mě to jako baví, že když se něco chytne, takže potom jako to dokáže jet fakt jako celý stadion. No je to tak, já mám taky hrozně rád právě ty věci, co se takhle dokážou rozšířit dál a tohle to si myslím, že ten potenciál má. Já neříkám, že zrovna tohle, ale že obecně tyto věci by se mi líbilo, kdyby se hledaly. No. Protože těch věcí, co jede celý stadion, je pořád míň nebo menšina, jo, než víc. Protože spoustu věcí jede kotel sám, což
je škoda, ve výsledku, když ten stadion teďka je připravený víc fandit, no. Že to má potenciál. Ještě jedno téma, jestli máme mě napáky v pár minutách. Kapacita stadionu se taky zase teďka vrátila, to se taky vrací jak bumerang. Sparta bude stavět pro 35 tisíc lidí. A teďka jsem tam četl diskuzi, zase myslím, že i Kamil Besej se to zapojoval, jestli je to jako dost nebo málo, tak Vory, je to dost nebo málo? Jako já, můj názor je, že to je málo, samozřejmě vidím, že ten zájem o ten fotbal je, a vlastně Kamil tam psal nějaký, že měl nějaký výzkum, že ta nejmladší generace, nebo analýzu, že ty ten sport jako nebudou tak brát, takže vlastně těch 35 je jako rád. Ale zase, aby jsme měli stadion pro 40-45 tisíc lidí a chodilo tam 20, to taky není jedině udělat takovou tu variantu, jako je třeba O2 Arena, že by se vršek prostě neotevřel. Myslím si, nebo pro mě prostě osobně, koukám na to jenom jako fanoušek, 35 si myslím, že je málo. Že by mohlo být 40, lehce přes 40, ale asi nejsem ten nejchytřejší člověk. Jak... Díky. Na co budeš reagovat? Tak rozebereme si, jestli je Vory chytrý člověk nebo ne. No my jsme, jsme si vlastně o tom s Vláďou psali, protože mě jedna kamarádka se mě ptala, jestli nechci lístky pro Prcka, já jsem to nemohl, že i u mých rodičů, ale vlastně pak myslela, že ten lístek nemůže udat, jo, ono jako nakonec bylo vyprodáno a je fakt, že kdyby hrál do prodeje, tak by se prodal, jo, přes Sportu, OK, ale přijde mi, že vlastně spousta mých kamarádů, který vlastně jako dřív chtěli chodit a neměli permice, buď tu permice už mají, nebo prostě nechodí z nějakým důvodu. Jo? Takže mi přijde, že neříkám, že upadá zájem, to určitě ne. Jo? Ty počty zájemců o permanentky jsou pořád vysoký, ale přijde mi, že jsme trošku už teďko nasycený, což pořád jsme nějakých 16, ty bylo kolik 16 tisíc něco. 600 asi se jo, tak to je fakt, že se vyprodalo to Slovácko den před zápasem, nebo že to je taky dobrý. A to je pro mě takový signál, jako Slovácko jako není prostě, sorry, ale není to Karviná, nebo Zlín, jako se prostě jako nechodilo, jo? Jako tradičně, nikdy. Prostě, to nikdy nebylo. Nebylo ta Karviná štěvky, ale ten nikdy, jako, to nepamatuji, že by byl nějaký hezký zápas. Prostě, jo. Takže z toho bych byl trošku opatrnější a myslím si, že těch 35 je OK, protože já jsem byl hodněkrát, ale několikrát jsem na stadionu jako velkým, kde bylo málo lidí. Je to úplně šílený. Fakt šílený. Jo, teď nemyslím covid, ale myslím prostě stadion pro 50 a je tam 15 tisíc. Je to vlastně mi z toho bylo smutno, že takový nádherný stadion a vlastně tam tak málo lidí, jo. Takže to bych vlastně nikdy nechtěl na Spartě zažít a jako pokud by se měli stadion na 40 nebo víc, tak bychom to 100% zažili hodněkrát v sezóně, jo. Že samozřejmě na dány kvalifikace, derby, Plzeň jasně vyprodáno, ale troufám si, na všechny ostatní zápasy by bylo 60-70%, což mi vychází na těch 35 a 30 tisíc, jo, ono, když máš stadion na 35, je tam 30, je to OK, máš stadion na 45 a je tam 30, už to úplně OK, ne. A ten prstenec je, nebo jakoby, že by se vořešek neotvíral, je super nápad, to líbí, funkturálně to mají vyřešení skvěle, ale to by znamenalo, že by byly dvě patra, což si myslím, že nechceme, radši dneska jsou modernější, že to je jednolitě, a tam už to jako úplně, nebo leda nějak ty lidi šikovat dolů, nevím, jo, ale z tohohle důvodu jsem pro těch 35, že je za mě OK. Hele, já jsem tým, že to je málo spíš. A řeknu ti několik důvodů. Jo. První je ten, že vlastně my to hodnotíme dnešní optikou. Jo. A... No ale Kamil, Vory ti říká, že Kamil má statistiku, kde ukazuje, že děti ten sport, nebo ta mladá generace o to takový zájmy nebude. No, jenže prostě, že jo, za A nevíš, jestli se to v čase nezmění. A za B nevíš, jestli ta generace bude ta determinující, kdo opravdu na ten stadion vlastně chodit chce, jo? Protože že kdyby byla třeba slabší, jestli ti to jako opravdu dokáže s tím hnout. Jo? My se bavíme o tom, že v Praze žije milion až čtvrt lidí a jako 30 tisíc lidí dostane na stadion a to ještě vlastně jenom v Praze. Že vlastně, jo? Je vlastně jako hrozně nepoměr, ale to není ten hlavní argument. Ten problém je v tom, že vlastně spousta, nebo ten základní problém je ten, že lidi uvažují obecně jako lineárně o věcech. Jo. To znamená, že vlastně my, když se bavíme teďka, tak uvažuje, že prostě třeba přibude něco jakoby plus 10%, plus 20% každý rok. A on to tak není. Když je nějaký jev, tak často se to děje exponenciálně. Jo. Vezmi si, že třeba 3 roky dozadu běžně chodilo na Spartu prostě 7, 8, 9, 10 tisíc lidí. Úplně běžně. To tam bylo, si pamatuju, že jsme to dali do typovačky, jo, co jsem tam smažil. 7 tisíc 3 roky zpátky. Jo, nějaký ty špatný týdny. Podle mě před 3 rokama chodilo tak 100, protože byl covid. OK.
Jo, je to možný, že to bylo vlastně ještě před covidem. Okay, možná tak, ale prostě není, je to tak vlastně, že za těch třeba, kdyby jsem to teda za 5 let, tak se to zdvojnásobilo ten počet, jo. A nikdo vlastně není schopný si připustit, že by to tak mohlo být, jo. Podívejte se na prodej merče, který tady dostáváme na svým pravidelně. Tam to není tak, že by to skákalo prostě o 20% víc, ale je to tak, že se to třeba i zdvojnásobuje mezi sezónama, jo. A vlastně všichni jsou potom překvapení, jak je to možný, co děje. No, protože nikdo o tom neuvažuje prostě tak, že by to nešlo lineárně, ale mohlo by to skákat někde exponenciálně. Jo, takže to je vlastně jeden problém. Druhý problém je, jo, že vlastně podle mě je hrozně těžký to kvantifikovat, protože tam je prostě pravděpodobně bias z tohoto důvodu. Jo, že vlastně ten model je postavený určitě lineárně, s tím se počítá a realita může být úplně jiná. To za prvý. Za druhý, když uděláš projekt... To bude na Hero Hero. Ne, přesně. Druhá věc je ta, že když uděláš vlastně projekt, který bude finálně pro 35, tak tady v Čechách už nikdy neposlejí větší stadion. Protože vlastně Slavia si ho šíří a navíc to nás nezajímá, co oni tam mají. Fačer nic nepostaví, že jo, ty mají vždycky málo peněz. Mm-hmm. A Sparta, pokud jako postaví nový stadion, tak dalších prostě 30 let stále jiný určitě nebude. A může být ale stadion, který bude počítat třeba i s možnou dostavbou. Ano, a to je přesně podle mě úplně nejlepší řešení. Jo. To znamená udělat 35 s tím, že by se třeba byl tam prostě projekt na to, že se opravdu postaví druhý prstenec i za cenu, že to vlastně bude dělený. Takže jako to je podle mě nejjednodušší varianta. To znamená, že máš vlastně jakoby jistotu, že vlastně prostě pro ty příští roky to bude OK. Navíc, že ten stadion se bude otvírat třeba za 8 let, nebo něco takového, že jo, se počítá, nebo já nevím, kdy přesně. No. Takže za tu dobu Bůh ví, co bude, že jo. Navíc lidi furt bohatnou, lidi se víc nudějí, takže pokud ten svět bude dál pokračovat v tomhle tempu, tak lidi tam prostě budou chodit prostě, a nebude to pro ně drahý jako zábava, a budou prostě se chtít bavit. Blbá je ta lokalita za mě teda Strahov, jo, protože co se říká dopravní dostupnosti, chápu, že to chcem dělat tam, ale OK. Ale myslím si, že já jsem v tým, že řekneme si potom, že to je málo v jednu dobu. Navíc já vlastně teďka... Řekneme si málo, že to je na 20 zápasy za rok, nebo řekneme si málo, že na celou tu sezónu to prostě bylo málo, že by chodilo. Hele, já si umím úplně jednoduše představit scénář, že budeme tak, že bude vyprodáno prostě na většinu zápasů v sezóně, i těch 35, si to umím představit. OK, to je samozřejmě, hodně ambiciozní. Samozřejmě musíš říkat se z toho, že se sportovně bude dařit, že? Jo? Což samozřejmě, když budeme hrát tušku, tak ti to do toho hodí vidle. No, že to s tím... A nezapomeň, že máš taky plný třeba waiting list, jo? Jako na waiting listu je 15 000 lidí. Teďka, v tuhle dobu. A každý může brát dvě permice. Jo, takže to se taky těžko kvantifikuje, kolik reálně by si z toho těch lidí koupili. Jo? Tak jako, kdyby si každý koupil, jako, že jo, to je až 30 000 lidí, což by nebylo. Jo, tak kdyby to bylo třeba jenom těch 15 nebo jenom 10, tak rázem prostě seš zase o něco vejš, jo. Protože spousta těch lidí podle mě nepřijde i z toho důvodu, že prostě pak ty lístky neseženou, že jo? Jo, takže já si myslím, že bejt si jistý tím, že 35 je good pro jako 20-30 let, je podle mě nebezpečný. Tak je to věštění z křištálové koule, protože prostě když si na sportu chodilo 60 000 lidí, pak chodilo, já si pamatuju, když se poslalo titul, bylo tam 7 000 lidí. A teď zase, takže je to těžký. Hele, a ono taky to souvisí s tím, jaký tam budeš mít třeba zázemí, jo? Protože třeba teďka si vezmi prostě kapacitně stánky špatný, záchody ještě horší v podstatě. A vlastně když to třeba jako nám to tolik nevadí, ale třeba holkám to vadí hodně. Takže nebo ten... díry ve dveřích na záchod jsem koupil, to mají kvůli když ten zážitek, že ono taky jako, že když jdeš, to vidět třeba, že do té O2 arény, že jo, která je prostě úplně jinde na tom, že vlastně tam To zase taky něco tomu přidá. Ale ono to bude asi jedno, kolik to bude kapacitu, jestli tam bude staropramen, tak tam stůl nikdo chodit nebude. Aby se tam mohl birčit? Tak já doufám, že birčit je, těch se dožijeme ještě na letní, jo? Já si myslím, že určitě. Jde jen o to kdy? Takový psychologický boj. Já myslím, že určitě. No, je to škoda. A navíc je velká škoda, že vlastně vedle současného stadionu je díra v zemi. A že... To vlastně nechápu, co se s tím chce dělat. Jako. No, to bylo očividně bude... nic, ale... To bude zastávka metro. No. Ale že vlastně... F-ko. No, víš co, kdyby tam byl nějaký prostor, protože to stejně je stejný majitel výsledku, který je třeba možný použít pro nějaký zázemí směrem k tomu stadionu, ať už třeba další stánky, nebo nějaký mobilní toalety, nebo cokoliv. Víš, fanzóna nebo něco. Nějaká fanzóna. Že je to škoda, že to je v těch týdě, že to je takhle nevyužitý. Jak dlouho tam je ta díra? To bylo ještě před covidem. Před covidem se to vykopalo podle mě. Škoda, no. Škoda, no. Škoda, no.
OK, tak to bylo docela rychlý téma. No je, na 3 minuty, jak jsi říkal. Rychlovka, ve zkratce jsme to vzali. No, něčemu okrajově. Dej ty 3 minuty do poutávky potom. Dobrá, tak jo, tak děkujeme, Vody, že jsi s námi přišel popovídat. Doufáme, že tvoje statistika příští zápas po natáčení odbrzděna bude platit, vyhrajeme teda. A děkujeme posluchačům a budeme se těšit opět příště. Naslyšenou. Naslyšenou. Odbrzděno.